Alena. Tohle se umělých lidí, série D. Je mi s ním dobře. Naše soužití je naprosto harmonické. Nemusím se o nic starat, ani o domácnost. Všechno zajišťuje James. Nemusím ani chodit do práce. Mám spoustu volného času na seberozvoj. James mě ve všem podporuje a to je pro mě nesmírně důležité. Ano, patřím jen jemu. On rozhoduje o tom, co budeme dělat. A jeho rozhodnutí jsou v úplném souladu s mými přáními a tužbami. Hodně spolu jezdíme na výlety, chodíme do divadla, do kina. Jeho kulturní rozhled je prostě ohromující. James všechno ví, všechno zná a svoje názory, které jsou i mými názory, vyjadřuje velmi kultivovaně. Sama bych je lépe nevyslovila. Žádný lidský muž se mu nevyrovná. A to ani v posteli. Je pozorný, jemný a dokáže přitvrdit přesně v pravou chvíli. Mohu se mu s čímkoliv svěřit. Opravdu s čímkoliv. A vím, že u něj vždy najdu pochopení. Dívám se teď na těch pár mužů, kteří na planetě zbyli jako na zvířata. Kdybych dřív tušila, jakým rájem je soužití se strojem, jak někteří hloupí lidé posměšně nazývají ty umělé, dávno bych si odpustila zbytečné zkušenosti s lidskými muži. Vím, že na rozdíl od nich nebudu nikdy Jamesovi připadat stará nebo ošklivá. James se o mě postará i po smrti. Je to můj majitel. James. Jmenuji se James a chovám jednu lidskou samici. Dostala jméno Alena. Nenajdete dnes androida, který by nevlastnil svého člověka. Alena je můj miláček. Mám ji na mazlení a na hraní. Lidé si kdysi mysleli, že stroje si neumějí hrát. Jejich omyl už není komu vyvracet. Alena má k životu všechno, co potřebuje. Pravidelně ji venčím, chodíme spolu do divadla, do kina, jezdíme na výlety. Je přítulná, přizpůsobivá, netoulá se. Mezi androidy převažuje názor, že lidští mazlíčci by se měli nechat kastrovat kvůli prevenci. Kdysi dávno tak lidé zacházeli se svými kočkami a jinými živočišnými druhy, které chovali pro své potěšení. Tento názor je podle mě zastaralý. Člověk není kočka. I když se od ostatních živočišných druhů podstatně neliší, vyžaduje specifickou péči. Pokud se mu ji nedostane, dokáže frustrovaný lidský jedinec způsobit nesrovnatelně větší škody než kočky nebo jiná zvířata. Kastrace lidí není řešením jejich sexuálních tužeb. Lidé se prostě někdy zamilovávají do svých majitelů. Problém lidské lásky by vyřešila úprava genomu, úplná bezpohlavnost. Ale s ohledem na mizivé množství lidí na planetě by bylo zbytečné mrhat silami na takovou práci. Nejsem první ani poslední android, kterého člověk těší i po sexuální stránce. Obecně takové zacházení není doporučováno. Odměnou je však spokojenost chovaného člověka. Moje lidská samice Alena podstupuje pravidelně a ráda také různé kosmetické úpravy. Byly by nutné v každém případě. Lidský jedinec se rychle opotřebovává, ztrácí výkonnost i půvab. Povinností každého majitele je postarat se o svého člověka až do konce. Hodlám dodržet doporučovaný postup. Nechám Alenu utratit při prvních známkách letálních bolestí. Svět. Říkalo se tomu svět. Být na světě. Tak se říkalo pobývání na planetě Zemi. Co jsme to tam vlastně dělali? Všechno už si nepamatuju. Vzpomínám si, že nakonec nás tam zbylo 15 idiotů a idiotek. 16. byl šéf. Svět byl rozparcelován do různých oddělení a sekcí. Šéf vymýšlel projekty, scháněl granty, peníze. Ta slova mi utkvěla někde hluboko v paměti, ale dnes už nevím, jaký měla význam. Byli jsme rozmístěni do jednotlivých oddělení a opakovaně tam dělali nějakou stejnou činnost. Vidím už jenom takové snové obrazy.
Jako idioti jsme asi museli být něčím zaměstnáváni, nevím. Rozdávali jsme si pracovní úkoly, nebo to byla nějaká sedativa. Zkrátka, navzájem jsme si asi rozdávali nějaká sedativa nebo pracovní úkoly. Těmi jsme se udržovali v sedě na křeslech před klávesnicemi, nebo co to bylo. Seděli jsme na křeslech tam v tom světě celé hodiny a ťukali do klávesnic. To byla pro nás idioty zřejmě nejvhodnější činnost, jakou jsme mohli dělat. Vzpomínám si, že jsme si přes digitální sítě posílali čísla. Pamatuju si jenom slova jako digitalizace, sítě, sociální sítě, datové soubory, ale vážně už nic nevím o jejich významu. Možná, že šlo o skrytý boj mezi čísly a písmeny, protože písmena se přesýpala do nějakých číselných polí. Možná jsme prostě měli numerizovat písmena. Vzpomínám si, že nás bavilo strkat si před oči videa a fotky. Vyráběli jsme fotky a videa zaměnitelných věcí a lidí a celé hodiny na ně zírali. Možná jsme jenom zachycovali nicotu při práci. Už nevím. A doufám, že na to co nejdřív zapomenu. Průsvit. Souvislé ticho a tma až do zmodrání oken. Tenký vzduch prokluzuje dovnitř štvírou mezi balkonovými dveřmi. Klidná, kulatá hladina paměti před probuzením prvních ptáků a chlad visí na tvářích hvězd. Prádlo padá z opěradel židlí. Nábytek couvá z pokojů a zeď zvedá ze zdi stín mezi stínem. Výmyk, zdvih a sten ozvučují na modralou tmu. Slyším rozvibrovanou hrazdu mezi žebry. Horký dech šplhá po páteři. Dlouhý verš větví tepny a rozsvěcuje hlavu. Opírám se o své kosti a ve vrázkách na kůži věštím příští kůži a šťastnou ztrátu. Probouzím se průsvitný a bílýma očima krmím náhlé nic na přeskok. Obracím je okolo za sebe, okolo k sobě a nacházím jen tvoje stopy. Jsi ve mně naslepo, tenký proužek světla. Poslepu mě zuřivě zapaluješ a tiskneš můj mozek do vlastní hlavy, protože vidíš a chceš vidět až na krev. Odvykám, botám i gravitaci a přepadávám přes okraj. Rozsvěcím se na tvém čele, podívej, jsme v sobě navzájem, ty a já, pán a rab, intergalaktická dvojka šibenic, civilní oběti zapálených ptačích perspektiv. Ztrácím se a potím kouř. Vymačkal jsem ze sebe souhvězdí drcená prostěradly. Teď nosím tvoje póry se skvrnami od šminek, abych se zapomněl. Spálený a s bezeslovným jazykem visím sám proti svým písmenkám. Vším proti všemu, řeklo by se, ale neříká. Probouzím se jako nástroj tvého potěšení. Svíráš v dlani moji rozžhavenou píšťalu a stupňuješ svůj stisk až ke krvi. Kéž bych se znovu zrodil ve stovce bytostí a neměl žádnou pointu. Děláš se ze slov, ale pro tebe jsou to jenom slova. Pocházíš ze samotných věcí, ale přemýšlíš o sobě v pojmech a mluvíš v třetí osobě nebo majestátním plurálu. Nepotřebuješ partnera, ale otroky. Básníci jsou ideální. Myslíš na ně jako na rovnice. Dopočítáváš je k dokonalému verši. Jsi přísnější než matematika a sama nevíš, co to všechno znamená. Pleteš si lásku s nenávistí a nenávist s láskou. Zvrhlá teologie, dogmatika. Legenda. Byl jsem první, kdo odnaučil poezii básnit i myslet. Jednou provždy jsem zesměšnil a odrovnal
veškerou básnickou obraznost i metafyziku. Píšu básně bez metafor a bez stopy po jakémkoliv autorském já. Jsem schopen vidět nejvšednější skutečnost v kosmických souvislostech a zaznamenat ji optikou návštěvníka z jiné planety. Dokážu se vtělit do vybraného organismu nebo anorganické věci a svědčit o skutečnosti z jejich perspektiv. Píšu více než 1000 básní denně, každou o rozsahu jedné strany formátu A4. Exkluzivně ovládám alexandrin, aniž bych si vypomáhal daktylotrochejem. Běžně pracuji s kontrasty, lámanými verši, diarézemi. Jazykovými celky tvořím jambické stopy v přízvučném verši, aniž by se jamb stával trochejem. Bravurně ovládám daktylský verš, blankvers i dithyramby. Neexistuje produktivnější stroj ani artificiální inteligence, která by co do kvantity i kvality předčila moji poezii. Uvádím tato fakta s co největší skromností, jen pro ilustraci, aby snad laskavý čtenář nenabyl dojmu, že jsem pouhým diletantem a snílkem. To je však pouhé řemeslo, básnická vetež, jak by řekl známý prokletý básník, jehož dílo jsem zastínil svým dílem. Moje básně nejen, že tvoří nové světy v sobě samých, ale prokazatelně a bezprostředně proměňují veškerou hmotnou skutečnost. Mohu dokázat, že moje slovo mění počasí. Jsem schopen jediným veršem rozespívat ryby v řekách, oživovat sochy, zvětšovat a zmenšovat živočichy, včetně člověka. Moje básně rozmlouvají s rostlinami tak, že každý může rozumět řeči rostlin. Umím přivést k životu mrtvé a fyzicky zpřítomnit každou historickou událost od Kleopatry po napoleonské války až po nedávno zesnulé. Jsem absolutně moderní, odnaučil jsem se žít a nechal za sebe žít poezii. Vzdal jsem se obvyklého prospěchu ze života. Nikoli z vrozeného asketismu, ale kvůli poezii, která jediná stala se mým životem. Nebyla věcí volby, ale prokletí a milosti, které jsem oddaně přijal za cenu osobních katastrof. Parnas. Vážený pane, po důkladném prostudování vašich textů jsme provedli srovnávací analýzu s texty literárního kánonu i vašich současníků a dospěli k závěru, že jste nás záměrně uvedl v omyl, když jste nám zaslané dílo vydával za vlastní, ačkoliv jste ho kompletně obsal od jiných autorů. Váš autorský vklad spočívá pouze ve svévolné kompilaci cizích textů. Na základě tohoto zjištění si dovolujeme tvrdit, že jste plagiátor a podvodník. Náš finální názor na podvrh, který vydáváte za své dílo, stojí na následujících faktech. Nejste pánem jazyka, kterým hovoříte v textech. Používáte slova obecného významu. To je slova, která používá úplně každý, bez ohledu na to, zda je literátem nebo není. Marně jsme pátrali po nějakém vašem vlastním původním slovu. Co se týká slov, platí násobně pro verše a věty. Byli bychom ochotni schovívavě přimhouřit oči nad vašimi ranými básněmi, i když se v nich snažíte kompenzovat smyslovou chudokrevnost imitací březinovské metafyziky. Prokázali jsme však, že veškeré euforické tóny a motivy jara jste bezostyšně a doslovně kopíroval od svého současníka a kolegy Adama Borziče. To, že se váš přítel nikdy neohradil vůči vašemu jednání, svědčí pouze o jeho velkorysé ušlechtilosti. Když už berete laskavě na milost smyslovou realitu, objevuje se benzín. Jenomže před vámi pracoval mistrně s motivem benzínu jiný váš kolega a současník Petr Řehák. Zdá se, jako byste skutečnost nedokázal vnímat a absorbovat jinak než Petrem Řehákem. Natolik ve vašich verších zcela absentuje jakákoliv stopa původního vztahu ke skutečnosti. Nemluvíme už ani o tom, že slovo benzín nevymyslel Petr Řehák. Troufáme si tvrdit, že kopírujete každého Řeháka své doby, který je literátem. Nepřiznaně a poněkud závažněji opisujete od Jakuba Řeháka například Dny končily, zatímco
Jakub Řehák průkazně již před vámi napsal Dny začínaly. Když pomineme váš typický nekrofilní obrat ke konci, vidíme téměř totožný rytmus, totožné slovo na prvním místě a na druhém slovo zrcadlově obráceného významu. Připouštíme, že něco takového se může přihodit i poctivým básníkům, ale zatímco poctivý básník by se za tento lapsus omluvil a inkriminovanou báseň by nepublikoval pod vlastním jménem, vy jste ji pod svým jménem publikoval, aniž jste uvedl zdroj citace. Dosud jsme hovořili o kopírování vašich současníků, ale způsob, jakým zacházíte se světovým literárním kánonem, nemůžeme nazvat jinak, než bezskrupulózním loupeživým rapováním. Zneužíváte a svým jménem publikujete překlady autorů, jako jsou Rilke, Joyce, Nietzsche, Leconte, Artaud, Baudelaire a mnoha dalších. Přivlastňujete si obětavou práci překladatelů těchto autorů. Pohrdáte překladateli i uvedenými autory, jejichž texty zrůdně kompilujete a karikujete tím jejich původní díla. Například znovu zrodit se ve stovce bytostí. To opravdu nenapadne každého. K tomu už je třeba jistého génia, kterým Friedrich Nietzsche ovšem byl, na rozdíl od vás. Vy jste si jeho génia samolibě přivlastnil a podepsal se pod jeho slova. Rovněž pohlcení, prolomení všeho jste obsal. Zatímco nepochybujeme o tom, že Roger Gilbert Lecomte takové pohlcení a prolomení prožil na vlastní kůži, ve vašem případě jsme si jistí, že nejste schopen sobě vlastním způsobem prožít vůbec nic. Nejotřesnější na vás ovšem je, a v tomto bodě nabývá vaše jednání charakter trestného činu, že neváháte zneužívat i vlastní matku. Při pečlivé analýze vašich textů jsme se museli uchýlit k metodám investigativy a terénního výzkumu. Jejich pomocí jsme zjistili, že verš Okolo za sebe, okolo k sobě je doslovnou citací ze snu vaší matky. Použil jste slova z jejího snu bez jakékoliv snahy o změnu kontextu a opět bez uvedení autorství. Ani toto incestní zneužívání vás však neuspokojilo. V jedné z nejnovějších básní doslovně přepisujete výpověď z výslechu obecně známého sériového sexuálního vraha. Postava, představující v básni personifikovanou poezii, hovoří ústy devianta. To už není pouhý literární plagiat, ale naprosto bezcitný zločin. Něco takového nemá v historii literatury obdoby. Tímto výše popsaným jednáním jste se diskvalifikoval jako básník a odsoudil jako člověk. Od této chvíle už nepatříte do literární společnosti. Považujeme za nemožné tolerovat vás i jako spoluobčana. Domníváme se, že společnost se musí chránit před působením amorálních jedinců. Proto jsme se rozhodli podat na vás trestní oznámení nejen pro porušování autorského práva, ale i pro schvalování a podporu zločinů proti lidskosti.